Jo. To má vychytaný. To je dobře. Dám celý tohle toho. Určitě, kolik to má? Je 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. No a v kolik, jak se ti to jeví? Dáme ještě jedno? Aby ho tam dál, uvidíme, co to udělá. No, určitě. Jo, aby ho tam dál. A když tak oberu, že jo? Poznácky můžeš. Co to udělá, že? Tak je Vojtí! Nechal už co? To je no. Hele, že Vojtíku nepřistaneš na tom autě. Na střeše. Ne, mě na záda. To nelítej tak daleko. To už nevidí. Dal jsem ten malinký kulomet. A vycucej to. A můžeš. Vojto, dal jsem ten malý kulomet. Jo. Je to jo? No tak já bych měl zase odpor. Já bych měl taky odpor proti větru. Jo, to bylo pěkný. Tenhle, jako výhled to? Jo. Přidej! Start to má takovou uchylku, ty vole, že z při startu, vole, dáváš ten plynu, ty vole. To je málo, no. Co tady, kdybych dal plnej, tak se převrátí. Aha, jo. Hele. No, teď to bylo pěkný. No, to se převrátí, ať si neulovíš vrtuly. No, to nedělej. Takže tak proto. No, máš pravdu. Mě nenapadlo, že tam máš, a měl jsi plnou výchylku? No, tam není, tam, to je má 2 cm, ta, jo. Ta šlupička. No. To musíš jako důchodce rozjet pěkně pomalu. Ne. Na všechno času dost. To bylo? Když teď to musíš předat sem, to bylo volka. No, ty jo. Málo, zkusím to, ale vidím. Já tam to málo, že? Já mám radši ty kovářský. No jasně, tady to je právě odlehčený, že jo? No jasně, no. Hodně odlehčený. Tady ne, třeba, no. A blíž sem bych ho dal, víš, aby si už věděl, co na blíž. No. No, asi mu
akumulátoru, že to jde líp. Protože tohle je úplně něco jiného, ten vítr, stačí jenom vítr a tam ona... Proti větru, jdi směrem na lev. Koukám, tam bylo tak fouká. Jsi nějakový od rybníka. Co? Se rozjede, tak už je to dobrý, ale... Tak jí od rybníka fouká, hele, vodí. Takhle fouká, od lomu, jako. Tak, jdi nalehle. Tady je to kopce, dobře. A vem za něj. A už na něj. Směrem na rybník jako. Hele, už je tady. Jo, rybník je doleva. Kurva, ty je rybník. Tamhle, za zády. Ale tady budu stát a na mě leď. Tak jo. A se fouká vítr. Jako, Vojto, vůbec se neboj. Máš to povolen, jo? Počkej, já to musím trochu rozjít to přeci jenom, ještě dám jeden mokrý. To už mám moc. To není sranda. To on dělá porivy, víš? On jak nemá rychlost, tak nemá účinnost. A to nasměru víc sekrát doleva. Tak, no. Ještě jednou. Je to dobrý. Jo? No, to ne. Je moc rychlý. Tak lekví zlou, ještě lekví za písek, ale vodí. On fouká silnej víc. Jo, furt taháš tam doleva. Počkej, kam chceš běžet? Ale vejš. Už si jde, už si jde. Ale už jde. Teď ho, krásný. Už si jde. On polevil i vítr, víš, Vojto? Už ho stabilizuju. Ano. Dávám. No, dávám. Ne, co pěkně. Tak jsi neletěl. Tak já jsem viděl, já jsem tomu běžel, viděl jsem ty šprcle. No. Jsem říkal, radši ne. Tady ten čumák se dá chytit, ale to zase... Tam je hrtule, no. Ne, to je no, hovno.